Včera pařil? Svedni tam svoji ruku. Super. Tak. Doma dělal prezentaci, abych se přiznal. Mám na začátek jak kdyby dvě otázky. Chtěl bych se zeptat, kdo z vás má nějaký online projekt nebo něco, jak kdyby, co v podstatě živí na internetu. Zkuste zvednout ruku. Tak dobrá, skoro vůbec nevidím, tak se zkuste postavit. Máte ráno rozcvičku, tak pojďte, nestýjte se. Super. A kdo z vás má e-shop? Zůstanete stát? Jenom pár? Perfektní. Kdyby, jaké je to české myšlení ohledně e-shopu? Je to o tom, že mít e-shop je úplně jednoduché. E-shopar se má dobře, to je ten, co jezdí na ty drahé dovolené, co si jezdí v tom drahém autě a v podstatě nic nedělá. Je to i takové to strašně cool prostě, tyjo, co děláš? Já mám e-shop, tyjo, fakt, jako, to je úplně super. To nemusíš skoro nic dělat, že? A ono, ta realita je úplně trošičku někde jinde. U nás v České republice je 35 000 e-shopů, což je úplně nejvíc ve světě na hlavu. A teď, jak kdyby, jak ten e-shop vůbec má fungovat, nebo jak si má najít to svoje místo v rámci, jak kdyby, takové masy. Většina článků vždycky říká, že mít e-shop je strašně jednoduché. Jak to člověk zvládne, tady si prostě čtyřikrát klikneš, nahraješ tady produkty a už prodáváš, už vyděláváš ty miliony. A teď prostě každý může mít ten e-shop a můžeš to dělat z práce, můžeš být, jak kdyby, prostě dělat si spoustu věcí okolo a ten e-shop tě nebude vůbec zatěžovat. Tady jsou jak kdyby aspoň čtyři ukázky z toho třeba, co se tam objevuje nejčastěji za nějaké fráze. Pár kliků a prodáváte, vložíte produkt a prodáváte, zvládnete to z pohodlí domova a tak dále. Kdyby vždycky nějaké ty naučené fráze, aby vás to nalakalo k tomu, že ten e-shop prostě budete mít a že to máte strašně rychle a budete jim platit potom ten paušál. Kolik si ale vůbec těch e-shopů z těch 35 000 je vydělečných? Třeba to je otázka, která by mě strašně hodně zajímala, protože většina z nich je postavena na e-shopových řešeních typu e-shop rychle, které skoro vůbec nefunguje. Nebo nefunguje z toho hlediska, že jak kdyby ta obchodní výkonnost je velice malá. Protože si to nemůžete nějak personalizovat, nemůžete si to upravit na základě toho, co chcete prodávat a co vůbec jak kdyby je tou vaší nabídkou. Proč mám e-shop? Protože nechci pracovat a chci pořádně vydělávat. Další taková myšlenka, se kterou jsem se setkal jako na konzultaci. Ten člověk si myslel, že mít jako e-shop je úplně něco jednoduchého. Přečetl si o tom asi 4 články někde na internetu a všude se psalo, jak je to právě jednoduché, jak to zvládá, jak to tam zvládá nějaký 18-letý kluk a vydělává ty 100 000 a je prostě v pohodě. Jak to potom dopadá? Je to vždycky na začátku je ta vidina toho snadného zisku za to minimum práce. Jo, všichni si myslí fakt, že to bude úplně něco jednoduchého. Pak přijde ta realita. Můžu říct, že třeba mám tady dva kamarády, kteří mají společný e-shop. A u nich jako ta realita se dostávala velice rychle, když zjistili, že jako už mají e-shop 2 roky a jeden z nich si ještě vůbec nevzal žádnou výplatu. Takže i tady to může být potom ta smutná realita. Takže se lidi stanou kolikrát tak kdyby otrokem toho e-shopu. Musí pracovat kolem toho, musí makat od rána do večera, není to sranda a potom se to jak kdyby všechno nabaluje. Řekneme si potom za chviličku. E-shop mám vytvořen a tím má investice končí. Spoustu lidí zase uvažuje nad tím, ano, teď si vytvořím e-shop, nahážu tam ty produkty a jako teď to pro mě končí, teď už nemusím investovat peníze, teď budu investovat jenom ten svůj čas. Budu tady jako balit ty balíky, vyřizovat ty objednávky, sem tam napíšu nějakou reklamaci, jak kdyby, budu si s tím takhle hrát, jo? Vůbec nic nebudu muset dělat, bude to taková ta pohodička, odpoledne se zajdu ven, večer do kina, kouknu na seriál, pak to teda někdy večer zabalím a ráno to pošlu na poštu. Když si můžeme kouknout na takový jeden z nejúspěšnějších příkladů u nás, typu vaše čočky. Proč jsou vaše čočky tak úspěšné? Majitel je Vlasta Vávru, což je šílený člověk, když to řeknu upřímně. A je to člověk, který nic nesundá ze stolu. Cokoliv, jak kdyby se navrhne, nebo cokoliv se může vyzkoušet, tak on prostě zkusí. Dokud to neotestuje, tak prostě to nedá bokem. Příklad, když jsme pro něho dělali testování, nebo když jsme pro něho dělali testování, tak jsme vymysleli spoustu věcí a on řekl dobrá a kdyby každou z nich vyzkoušel a pak řekl, jestli fungovala nebo ne. Když se nasazovali zahraniční shopy, tak to bylo to stejné. Zase se zrovna všechny ty věci testovali, protože proč? U nás to třeba může fungovat, v zahraničí ne, nebo naopak. Je to člověk, který hodně analyzuje, vyhodnocuje data, pracuje s tím zákazníkem, pracuje s nějakou lifetime value toho zákazníka, takže ví, že ten zákazník mu dokáže přinést za nějakou určité období nějakou sumu a je ochoten, jak kdyby za něho investovat daleko více na začátku pro ten první kontakt. Takže tady v tom je většinou ten rozdíl, že on si uvědomuje to, že ty peníze, co dává do toho e-shopu, jsou investice.
Nejsou to právě jako nějaké peníze, co dávám bokem pryč, které kdyby jdou někde, že se někde spláchnou a tak dále, ale v podstatě, když s nima člověk pracuje jako, že to bere jako investici, tak přesně ví, jak kdyby co od toho může očekávat. A přesně to je ten přístup, který bychom měli, jak kdyby, pokud máme e-shop, tak využívat. E-shop můžu provozovat sám při práci, pak jen přejdu. Další častá myšlenka u nás. Spoustu lidí, jak kdyby zase realizuje ten svůj sen, ano, teď si založím ten shop, abych nemusel pracovat. A jako co teď budu dělat? Tak budu normálně do té práce chodit, po večerech si to budu zase jak kdyby v vozovkách šmudlit doma, budu vyřizovat ty objednávky a tak dále. A teď jak kdyby přijde potom ta realita. Najednou zjistit, co všechno musí dělat. Musí řešit nějaký marketing, řeší objednávky, reklamace, řeší nějaké vratky, začnou mu zákazníci volat, začnou mu psát e-maily. Bude řešit nějakou výkonnost, takže PPCčka, analytiku. A teď jako na jednoho člověka je to strašně hodně. Jakým způsobem teda jako on si má zorganizovat ten čas, nebo jakým způsobem má s tím vůbec pracovat? Když nemá ty peníze, aby si teď třeba najal toho člověka. Takže je to, jak kdyby ten začátek je opravdu strašně těžký a zežere vám to strašně hodně času a jako mít to ještě při práci, tak je to opravdu oříšek. Znal jsem pouze jednoho člověka, který to při práci zvládal tak, že se mu to stalo, jak kdyby jeho živobytím, ale to byl člověk, který tím vyloženě žil a prostě do 2, do 3 do rána pracoval a zase na 7 do rána šel do té své práce, aby kdyby mohl si ten svůj shop budovat. Opravdu málo kdo to má takhle, že to vydrží. Poradte mi, kolik musím minimum investovat, abych vydělával. Další takový, jak kdyby častá otázka, pokud chce někdo rozjíždět e-shop. Mám investovat 5, 10 tisíc, 50, 100? Bude to stačit, nebo mám investovat 300? Bude to pořád málo? Těch otázek je strašně hodně okolo toho začátku. Se strašně líbila tady ta reakce, doufám, že to bude přečíst. Kdy vlastně na jednom nejmenovaném fóru u nás tady, určitě všichni budete znát, tak se nějaký klučina ptal, že se chce zeptat, jako, jak si nejlépe nachystat pro nějaký základní vznik e-shopu, aby byl aspoň trošku vydělečný. Kolik peněz si máte, jak kdyby nachystat? A moc se mu líbila odpověď Martina Kolčaby, určitě znáte, je to jeden z našich předních SEO specialistů. Tak ten mu napsal, že to je jako ptáce, kolik si nachystat na nové auto. Záleží, co všechno od toho řešení čekáte. Na čem bude postavené a kdo je bude vyvíjet. Takže dejme tomu 5000 až 800 tisíc korun. A to je přesně jak kdyby ta odpověď. Na to nemáme jednoznačnou odpověď, kolik to bude stát. Nikdy nevíme, kdyby co ten člověk, který ten e-shop bude chtít, co od toho má očekávat. Jestli chce jak kdyby jenom mít nějaké penízky bokem v podstatě ke své vlastní práci, nebo chce na tom postavit jak kdyby vlastní živobytí, nebo chce vybudovat nějakou velkou firmu, třeba celorepublikovou, mezinárodní a tak dále. Ty cíle jsou vždycky určitě někde jinde. Každý máme nějaké jiné cíle, každý se snažíme jak kdyby dostat se někde jinde a podle toho taky musíme uvažovat. V rámci toho taky musíme vědět, kolik těch financí si máme připravit. Jak porazím konkurenci? To by bylo téma, jak kdyby na vlastní přednášku, ale určitě lidi se zajímají, nebo naopak, lidi se vůbec nezajímají to, jak porazit konkurenci. Přijdou s tím a prostě co první řeknou. Porazíme jednoduše, budeme mít slevy. Slevy prostě fungují, my jsme národ, kde všichni koukají na ty slevy. Slevové servery nás strašně hodně ovlivnili a už uvažujeme i tak, jakože si některé věci prostě za plnou cenu nekoupíme, protože si počkáme na slevu. U nás je spoustu takových lidí, co takhle tady s těma cenama pracuje, co s tím počítá a opravdu čeká, až ta sleva se objeví. Nikdy to nekoupí předem. Takže jako, jak teda prorazit, když tě slev je tolik? Tak jako druhá možnost se nazví nejnižší cena. Co zase může způsobit nejnižší cena? Když jsme měli, nebo když jsem měl testování pod některých e-shopů, které měly garance nejnižší ceny, tak jak ta nejnižší cena je vnímána? Někdo si myslel, že to je nějaký šunt zboží, třeba koupený ve velkém množství. Někdo si myslel, že to bylo dovezené z nějaké jiné země. A kdyby už nad tím lidé začali uvažovat negativně, než aby to byl pro ně pozitivní přístup. Strašně se mi líbí jedna případová studie, kde je přesně krásně ukázáno, že na detailu produktu studovali, jaký měl vliv, když tam byla ikona, kdyby garance nejnižší ceny. A jaký vliv měla, když tam byla ikona autorizovaného prodejce. Když jasně oni provedli to testování a provedli vyhodnocení, tak ta ikona autorizovaného prodejce měla o 107% vyšší konverzní poměr. Takže ti lidé opravdu lépe reagují na to, když někdo autorizovaný prodejce, že kdyby si můžu tomu e-shopu věřit, že když tam nakoupím, takže tomu produktu opravdu rozumí a že ví, co prodává, než když je tam, jak kdyby ta garance té nejnižší ceny, protože na to už zase můžu uvažovat negativně. Takže je to hodně o té psychologii. Neznamená to vždy, kdyby snaží se lidi odlišit.
Co to znamená, že se snaží odlišit? Snaží se vypadat jinak, vymýšlet nové typy designu, mít 2-3 slidery nad sebou, 7krokový košík a tak dále. K čemu to vede? Všichni si myslí, že kdyby přijdou s něčím úplně novým a budou to potom od nich všichni kopírovat a budou něčím unikátní a kdyby dostanou se tím do povědomí. Typu třeba, co se to povedlo Alze s jejich novým typem menu. Když vlastně vy si jezdíte, tak vám tam vyskakují ty ikony a jsou tam vlastně jednotlivé ty typy těch kategorií přehledně vypsané. Některé shopy to začaly kopírovat, takže jak kdyby zase viděli, že se něco zavedlo a že to funguje. Právě tady toto se snaží někteří vymýšlet, že přijdou s tím, že ano, my budeme teda odlišní, něco vymyslíme a stojí to jako hromadu peněz. Posledně jsme měli testování u e-shopu, který právě takhle vymyslel spoustu věcí, typu, že měl opravdu 7krokový košík, kde zjišťoval prostě, co ten zákazník chce. Měl tam spoustu otázek navíc a díky tomu měli prostě minimální procento dokončení té objednávky. Spoustu lidí jim utíkalo pryč. Dali za to obrovské peníze. Obrovské peníze potom dali za to předělání zpátky. Takže určitě uvažovat nad tím, do čeho ty peníze investuju a nesnažit se být jak kdyby odlišný nebo mít něco navíc za každou cenu. Další takové krásné kdyby přemýšlení je, když někdo začíná s e-shopem nebo má malý a chce se dostat výše, tak je to, my budeme velký hráč na trhu, my budeme mít prostě ten brand. A nás budou mít všichni rádi, nás budou doporučovat, budou si jak kdyby hrát na těch sociálních sítích a budou rádi, že nás můžou vidět, že se k nám budou rádi vracet a budou zase nakupovat. Jo, a to je takové to klasické smýšlení, kdy ten člověk je na tom svém obláčku a myslí si, jak to podnikání nebude jednoduché. Dneska vytvořit love brand, nebo jak kdyby brand, který se dále hodně propaguje, tak je opravdu obrovské úsilí. Je to běh na dlouhou tráť, stojí to hodně financí a není to úplně jednoduché, jak tu strategii celkovou uchopit. Takže pozor s takovou myšlenkou na tom začátku, jaká je vlastně ta domněnka kolem toho, že ten brand vytvořit úplně jednoduché není. U nás jediný e-shop, kdo by třeba typl, který e-shop má u nás, kdyby nejlepší brand? Přesně tak. Malej zelený zmrt, tu to říct s mužem. Jsme na barcampu, tak ten je všude. A jak kdyby jsme byli na školení u Karla Mindlese, což je vlastně asi u nás největší specialista na branding, tak ten přesně říkal, že to je jediný shop, který dokázal ten brand uchopit a dokázal ho prezentovat dále. Všichni prostě víme, když uslyšíme ten jeho zvuk, ten hlas, tak všichni víme, o co se jedná, že se jedná o tu jejich nabídku a že se jak kdyby zase prezentuje nějaký jejich produkt. Tady toto trvalo vytvořit několik let a vlastně stálo to obrovské množství financí. Byla to reklama v televizi, byly to časopisy, reklama po zdech, po, já nevím, budovách a tak dále. Takže neuvažovat nad tím, že to je něco jednoduchého. Jak může dopadnout, když se snažíme s klientem pracovat na tom, že se zavádí nějaká konkurenční výhoda? Možnost vyměnit zboží? Měl pořádně vybírat, to není můj problém. I takhle se prostě někteří majitelé shopu chovají. Jim prostě vůbec nezáleží na tom klientovi nebo vlastně na tom zákazníkovi jako celku. Jim jde o ten zisk a oni jenom koukají na ty čísla, kolik vydělali. Už nemyslí na to, že s tím zákazníkem můžou pracovat. Že můžou budovat nějaký prozákaznický přístup. Že si můžou takhle zlepšit, jak kdyby celkově to vnímání toho shopu, nebo potom, jak kdyby postupně začít budovat ten brand. Protože teď v tom základu je třeba nejdůležitější ten úplně výdělek a jim jedno, co se o tom o nich bude psát, nebo jakým způsobem budou vnímání. Zaměřit se na zákazníka a proč? Já chci hlavně vydělávat. Je to přesně to, co jsem teďkom řekl. Jak to je ale potom v praxi? Oni mě nemají co otravovat, mají nakupovat. Další myšlenka, co jsem slyšel právě na jedné konzultaci, když jsme se bavili o tom, že ten člověk by měl jednoznačně prezentovat telefonní číslo na e-shopu. Řekl, dobrá, ale já to tam nechci, já nechci, aby mě ty lidi otravovali. Proč bych to tam měl mít? A to mi mu přesně řekli, jak kdyby nějakou zpětnou vazbu a ptali se kolikrát i na úplné blbosti, jako jestli jim to zboží dojde opravdu za ty 2 dny, jak je to tam napsané. A ho to otravovalo. Takže to odsekl. My jsme potom zkoušeli testovat, že se najala vlastně slečna, která byla právě na tom telefonu, odpovídala na ty základní e-maily, které chodily na info@zavináč a název toho e-shopu. A ještě byla potom napojena na live chat, který byl na tom e-shopu. Tak jsme vyhodnocovali, jestli ta slečna se vyplatí nebo ne, s kým mluvila, jaký měl e-mail, jestli provedl objednávku, kolik byla čistá marže z té objednávky a vlastně kolik ona takhle udělala čistý zisk za celý měsíc. Ve všech případech, kde jsme to takhle testovali, tak ta slečna se vždycky vyplatila. Ten zákaznický přístup tady v tom je právě to pouto, co poutá toho zákazníka k tomu e-shopu, proč se rád vrací. Když mu někdo odpoví na tom live chatu, odpoví mu hned, tak je to něco, jak kdyby co vás dokáže ovlivnit. Není to o tom, že tam napíšete a půl hodiny se vám nikdo neozve. Nebo že někde voláte a nikdo vám nezvedne telefon.
nebo nedej bože zvedne ten telefon a je tam někdo strašně protivný, naštvaný, že musí zvedat ty telefony a prostě teď já ti tady budu odpovědět něco, tak si to kup, jako mi to je úplně jedno a tak dále. I takové případy jsou. Na téma pro zákaznický přístup jde to jak kdyby stále kupředu. Posledně mě oslovila vlastně slečna z Lidových novin, abych pro ně napsal článek na tady toto téma. Perfektní bylo, že kdyby to vnímání toho pro zákaznického přístupu jde stále kdyby kupředu. Už tady jsou i takoví klienti, nebo už mám i takové klienti, kteří přijdou a řekne, dobrá, já mám e-shop, prodávám tady to zboží, ale já nechci jít tou cenou ten nejnižší nebo tou cestou ten nejnižší ceny. Ale chci budovat tu službu. Kdo z vás zná knížku Štěstí doručeno? Super. Dokáže někdo říct, o čem ta knížka je v kostce? No, zkus to rozvést. Zkus to ještě rozvést, Jirko. Já vím, že jsi včera přijel pozdě, ale zkus. A vlastně, co je ten středobod toho e-shopu? Zákazník. Přesně tak. Jo, že oni si uvědomili, že vlastně, když budou budovat ten shop takovým způsobem, že opravdu ten zákazník pro ně bude ten středobod a udělají cokoliv pro toho zákazníka, aby byl spokojený. Takže ti lidi je velice rádi doporučí. Rádi se k ním vrací. A oni byli ten e-shop, který to dokázal velice dobře pojmout a dokázali si to také změřit. Vemte si, že třeba dáte k dopravě botům, nebo když prodáváte boty, tak jim řeknete, že můžou mít ty lidi výměnu zdarma a že jim ještě zaplatíte poštovné. Ty lidi vás budou milovat, pokud si objednají špatné číslo nebo jim ta velikost nebude sedět. A velice rádi o tom budou mluvit dále. A je to taky o tom, že lidi o vás mluví dále, protože to je ta nejlevnější reklama, kde musíte nic platit. Oni jsou strašně rádi, že o vás můžou mluvit. Jaké jsou třeba ty formy toho zákazníka? Když nakoupím na Alze, tak budu o tom mluvit někde dále? Nebudu, protože jak kdyby to splnilo moje očekávání a v podstatě já jsem teď spokojený zákazník, ale nejsem ten nadšený zákazník. Když budu nakupovat někde právě typu za post a tak dále a oni mi dají nějakou takovou službu navíc, tak budu strašně nadšený nebo budu mít z toho radost, protože je to něco neobvyklého, co já normálně nemám, nebo u jiných e-shopů to není jako v základní nabídce. A to je, jak kdyby já se o to chci podělit dále a mluvím o tom a vytvářím vlastně ten brand, to povědomí tomu e-shopu dále. Toto je právě to budování toho pro zákaznického přístupu. Když to převedeme třeba na naše poměry do České republiky, tak mám klienta, který prodává jako sáčky do vysavače. Velice záživné téma. Jo, jako jak to chcete propagovat, nebo jak chcete přijmět toho zákazníka, aby kupoval opakovaně. Takže jsme přišli s tím, že jsme zjišťovali, jak kdyby, jak vůbec ti lidi nakupují. Zjistili jsme, že vyšla krásná studie, kde byl popisován, jak kdyby, jak nakupuje člověk ve Francii, jak nakupuje u nás. U nás, kdyby vám dojde poslední sáček, tak co uděláte? Dáte ten sáček do vysavače, krabičku vyhodíte a čekáte, až se vám naplní ten sáček. A pak teprve začnete zjišťovat, kde máte koupit další. Co udělá Francouz? Máme poslední sáček, strčí ho do toho vysavače a automaticky podle té krabičky objedná další. Jo, u nás to prostě takhle neděláme, u nás jsme jiní. Právě potom vyhledáváme ty sáčky a chceme je nejlépe do druhého dne, ať je prostě máme doma, protože mi je teď prostě nutně potřebuje. Další problém byl v tom, že ti lidi prostě neví, jaký ten typ toho sáčku mají. Je jich strašně hodně prostě typů, máme třeba vysavač ETA, nějaké číslo a do něho se dá dát jak kdyby několik typů těch sáčků. Některé jsou kvalitnější, některé horší a tak dále. Takže zase, jak mu říct, tak kdyby, jaký má ten typ. A kde se vůbec má teď vracet, nebo na který e-shop teď má přijít? Má to zase zadávat do vyhledávání a složitě to hledat? Takže jsme přišli s tím, že se udělala taková kartička, takový karton. Na to se vždycky vytisklo, jaký je ten typ toho sáčku a pro jaký typ vysavače to bylo, z jakého e-shopu to je. A ten karton měl takovou dírku a tím se provlekla guma, kdyby, a to šlo nasadit na tu hubici. Takže ten člověk si to v podstatě nasadil na ten svůj vysavač a už se nikdy nemusel starat. Co to udělalo v reálných číslech? Hodně se zvýšilo procento vracících se, jak kdyby těch návštěvníků. Zavedla se potom na tom e-shopu možnost rychlé objednávky. Co znamená, že kdyby na jeden klik se provedla opakovaná poslední objednávka. Což je, kdyby zase lidi začali hodně využívat. Začalo se měřit pomocí e-mailingu, jak často ty lidi spotřebují ty sáčky a začalo se jim psát, jak kdyby ta nabídka předem. A tady toto bylo přesně, co ti zákazníci, jak kdyby chtějí. Co když já budu mít vysavač a takhle budu spotřebovat sáčky, tak prostě ocením, protože nebudu muset vůbec nic řešit. Takhle se právě krásně buduje ten pro zákaznický přístup. Dali mi něco navíc, oni mi taky nepošlou více peněz. Jo, je to hodně o tom přístupu.
Jestli ten člověk, co je ten majitel toho shopu a jak kdyby přístupný a ví, jak s tím zákazníkem pracovat, tak vždycky jak kdyby dosáhne více, než když to bude někdo zavšklý, prostě negativista a nebude chtít vůbec nějakým způsobem pracovat nebo pouštět ty peníze, pouštět chlub, jak se říká. Když dokážete do toho shopu investovat, tak ono se vám to většinou vrátí zpátky. Další celkem pěkný příklad je, kdy potěší ta maličkost. Testovali jsme na shopech právě, že někteří návštěvníci strašně špatně nebo negativně vyplňují heuréko, když třeba ta služba je v pořádku. Proč? Se zase byl nějaký proces a jakým způsobem to teda zlepšit. Najala se telefonistka, která všichni víme, že e-mail z heuréky chodí 10. den, tak telefonistka navolávala 8. den toho klienta, zda mu zboží došlo v pořádku. Díky tomu se vlastně začalo nějakým způsobem hýbat to hodnocení, ale kdyby tomu majiteli e-shopu to nestačilo, že prostě chtěl víc nějaké data, chtěl si to otestovat. Takže jsme vymysleli kdyby tři různé možné scénáře. První bylo, že tam byl nějaký upsell, takže se mu ta slečna snažila prostě přes ten telefon nabídnout ještě další zboží. Druhá možnost byla to, že se pouze zeptala, jestli to zboží došlo v pořádku nebo ne. A to bylo kdyby celý hovor. A třetí možnost byla, pokud ten člověk měl 8 dní dopřed nebo 8 dní dozadu svátek, tak se mu přálo ke svátku. Co to ve finále udělalo v tom reálném, kdyby prostředí toho shopu? Lidi začali vyplňovat tu heuréku v daleko vyšší míře. Bylo tam nárůst kdyby více jak 200%. Vyplňovali to kdyby úplně pozitivně, prostě, že třeba tam byly takové hodnocení, kde tam bylo napsané poprvé v životě prostě vyplňuje heuréku, protože oni mi zavolali. Dokonce mi popřáli k svátku, můj bratr si nespomněl a prostě nějaký cizí shop mi volá a přeje mi prostě k svátku, to je úplně něco perfektního a tak dále. A celkově jim, kdyby roste to povědomí o tom shopu a ten zákazník se velice potom rád vrátí. A to jsou jak kdyby maličkosti. Je to náklad na nějakou jednu slečnu, je to náklad na telefon, což v podstatě dneska jak kdyby už tolik není, když si dokážete najmout brigádníka. A tak dále. A je to potom o tom skládání těch maličkostí, a kolik dokážete dát dohromady, tím lepší vás, jak kdyby ti zákazníci budou vnímat. Tím celkově budujete tu službu. Kdo u vás bude nakupovat? Co si myslíte, že je nejčastější odpověď? Přesně tak. Jo, u nás budou nakupovat všichni, nás budou mít všichni rádi, my tady jsme pro všechny. Když ten e-shop si nedokáže říct, tak kdyby pro koho nakupuje, kdo je ten jeho segment, jestli se ti zákazníci jak kdyby v tom jeho segmentu náhodou nechovají jinak, nebo nakupují často, opakovaně, jakým způsobem, jestli máme kdyby podstrčit nějaký jak kdyby remarketing nebo email marketing a tak dále, a nevím to, a kdyby jdu do toho e-shopu a nebudu s tím vůbec pracovat, tak je velice pravděpodobné, že neuspěju. Proto je vždycky dobré ještě předtím, než začneme uvažovat nad tím, že nějaký e-shop budeme mít a budeme něco budovat, tak si zjistit, v jakém segmentu ho chci mít a co to jak kdyby kolem toho všechno obnáší, co musím vědět. Na to spoustu lidí zapomíná, pak se to hořce těžko předělává za těžké peníze, vlastně e-shopy a tak dále. Řeší se různé potom nasazení dalších systémů a kdyby strašně to zpomalí a prodraží celý ten start, což je potom škoda. Tak, teď jsem si pro vás připravil pár perlíček z konzultací. Nikdo si ještě nikdy nestěžoval. Strašně krásná odpověď, když jsme měli testování na několika shopech a ten člověk řekne, no jo, ale prostě u nás ještě nikdo nikdy nestěžoval. Říkám, dobrá, když vy budete nakupovat na nějakém e-shopu a bude se vám tam nakupovat špatně, tak vy přijdete a prostě pošlete tomu člověku mail, anebo ten e-shop jednoduše zavřete a nakoupíte jinde. Aha, vidíte, takhle jsem nad tím nikdy neuvažoval. No jako myslíte, že se u nás nakupuje špatně? A byl to takový ten morous, takový ten, vypadá jak vyhazovač, takový holohlavý řízek strašný. A vždycky si stál za svým a prostě mu věděl všechno nejlépe a všude byl dvakrát. A byl to přesně ten typ člověka, jak kdyby co nechtěl investovat ani jak kdyby korunu do toho e-shopu, ale pro něho bylo vždycky to, co vydělal, tak si dával do těch svých koníčků a měl ty svoje psy a tak dále. Takže jak kdyby jak ho vůbec nalákat, tak já jsem říkal, dobrá, toho klienta řešit nebudem. Jenže jsem měl kamarády, co pracovali pod ním, tak jsme se nakonec domluvili, že jako uděláme to testování přímo před ním. Pronajali jsme místnosti, kde byla právě takové to prosklené, takové to jednostranné sklo, kde on se mohl koukat na to, jak probíhá to testování. A kdyby on to nakonec přijal a řekl, dobrá, když to bude prostě dobré, tak já vám to všechno zaplatím, pokud ne, tak to platit nebudu. Po prvním testování, když jsem tam přišel, tak klient byl orosený, prostě popsané dvě a čtyřky a jenom mi řekla, děkuji, ať pokračujem. Ve finále prostě všechno zaplatil, chtěl ještě kdyby úpravy a tak dále. Takže je to jenom o tom ukázat mu, kdyby tu cestu. Někdy to opravdu není jednoduché, ale ten klient kdyby to potom ocení, že vidí prostě, že se dá s ním pracovat jinak. A když jsem ho potkal vlastně asi po roce a půl, tak je prostě vysmátý, nové auto, obsa navíc a tak dále. A prostě říkal, že mu to jak kdyby změnilo celé to podnikání, i celý ten jeho tým.
Najednou, jak kdyby měli, byli spokojnější v té práci. Celkově, jak kdyby k tomu měli jiný přístup. Začali hodně číst, začali se vzdělávat, jezdit na školení a celý ten jejich vlastně e-shop strašně vyrostl jenom díky tomu, vlastně v podstatě díky té jedné příhodě. Ale on se musí zaregistrovat. Proč? Proč my chceme, aby se ten kdyby návštěvník registroval? Dokáže to někdo říct? Proč? Zkus říct na hlas, Dave. Přesně tak. A když se mi nebude registrovat, tak ten jeho e-mail nemám? Že co? To není pravda. Já ten e-mail můžu zjistit a uložit si už, když vyplňuje ten formulář. A když ten člověk nakoupí, tak jaký je rozdíl mezi tím, když je registrovaný a když není registrovaný? Žádný. Jo, i tak, jak kdyby ty s ním můžeš pracovat úplně stejně. Prostě tím, že tam je jenom to slovo registrace, tak ti lidi už na to reagují negativně. Kdo z vás se rád registruje, kdekoliv? Nebo když jste se kdy naposledy registrovali jako do e-shopu? Jediný, myslím tady. Tak pojď, Aleši, posaď se. Prostě to je to, nenutit toho člověka k něčemu, co nechce. Já se sám nerad nikde registruju, jsem se zaregistroval na jednom jediném e-shopu a to jenom díky tomu, abych viděl nějakou historii a že tam jsou nějaké vědnostní body a tak dále a mohl jsem si díky tomu prostě kupovat něco navíc. Jinak se nikdy neregistruju a prostě je to to, co ti lidi nemají rádi, co je otravuje. A i kdyby je tam to negativní vnímání, že já mu dám možnost toho prostě nakup si, ale nemusí se registrovat, tak bude daleko větší míra dokončení té objednávky, než když to tam není. A právě jak kdyby tady toto jsou potom ty dogmata, vznikají takové ty mýty, že on se musí zaregistrovat, protože prostě já teď o něm budu mít více informací. A jaké informace o něm budete mít navíc? No, budu mít ten e-mail navíc. No a když on kdyby dokončí tu objednávku, tak vám ten e-mail stejně musí vložit, protože vy mu posíláte jak kdyby potvrzení na ten e-mail. Jo, aha, no tak tam asi nic navíc není. Jo, a teď jak kdyby je to úplně logické, jednoduché, prostě nenutí se registrovat, stejně nám vyplní stejná data. Nemá chodit z mobilu, ale z počítače. Je to jeho volba. Jo, to byl takový tož svérázný pán, takový malý kulatý, takový strašně usměvavý, ale prostě byl takový rázný a řekl, no jo, ale to je prostě jejich problém, jakože oni chodí z toho mobilu. Mají si přijít prostě z počítače, já to řešit nebudu. Jako mi to bude stát strašné prachy za to, aby oni si mohli pohodlně nakoupit. Jo, takže takový může být potom ten přístup. Já teda zrychlím, máme už jenom chvilku. Jak mám asi vědět, že ta bunda je nepromokává? To se mi strašně líbilo. Měli, v jednom e-shopu měli slečnu, která kdyby dělala obsahové strategie pro ten e-shop a psala jim tam ty texty a ty odpovědi na ty dotazy. A právě tam byl jeden dotaz u bundy, jestli je nepromokává a tak dále. Přímo to tam bylo, kdyby v tom popisu napsané. A ona prostě tam napsala tady tu odpověď. Takže to jako velice potěší potom, že ten zákazník tam přijde a řekne, tyjo, tak jako se tváří jako speciálka a já tam najdu tady tu odpověď, tak to jako úplně super. Zákazník to musí pochopit, že to nemůže dodat dříve než za měsíc. Jo, prostě toho zákazníka to nezajímá, že vy to nemůžete dodat dříve jak za měsíc. Máte to mít na skladě, já to chci prostě zítra. Když mi to nedáte do zítra, já to koupím jinde. České smýšlení je takové, že my jsme strašně rozmazlení v rámci nakupování. Chceme všechno do dvou dnů, nejlépe zítra, prostě chceme všechno hned, nejsme zvyklí čekat. Prostě ty e-shopy, které si to nedokážou zajistit, nedokážou mít větší sklad a nemají na to finance, tak prostě pro ně je to potom strašně složité, jak kdyby růst. Což tady spoustu lidí jak kdyby ví. Tohle přece musí vidět. Další taková pěkná hláška, když vlastně na strašně složité struktuře e-shopu udělali jednu malou změnu a pak jsme měli to testování a prostě ten člověk se strašně stekal, že ta malá změna je stála prostě 70 tisíc a nikdo ji nevidí, nikdo ji neocení. Tak jako, proč je to špatně? Když jak kdyby pracujete s tím e-shopem dlouho, tak vzniká nějaká profesionální slepota a už potom dále nevidíte ty změny nebo nevnímáte to tak, jak ten nový zákazník. Tak pozor na to. K nám se bude každý zákazník rád vracet. To je taková krásná domněnka, takový mýt, že každý si myslí, že když už u vás jednou někdo nakoupí, takže se rád vrátí. Není to pravda, lidi u nás v České republice zvláště vyhledávají slevy, nebo vyhledávají ty brandy, anebo přesně tu službu, která jim jak kdyby poskytne něco navíc. A kdo řekl, že ten košík má být vpravo nahoře? To je moje oblíbená asi, protože v rámci jak kdyby použitelnosti vznikají nějaké standardy, nějaké pravidla, která se využívají. Což je třeba právě to, že košík na e-shopu má být vpravo nahoře a logo vlevo nahoře. A vlastně ten člověk tvrdil, že si ho může dát kdykoliv chce a prostě ten zákazník ho vždycky najde. Což potom viděl u testování, že nebyla pravda. Tak, já moc děkuji za pozornost, doufám, že jsem to stihl. Super.
Tak pojď. Díky. To byl určitě nějaký kamarád, že? Krotitele e-shopu. Celkem zajímavý projekt, že? Kdo zná Krotitele e-shopu? Zkuste zvednout ruku. A je tu někdo, komu se to líbilo? Takže tam odtud panu dotaz. To je prostě něco úplně šíleného, tady toto, ještě ti dva, co tam stojí a prostě tady je to úplně boží a ty tady budete vydělávat to a my vám to zaručíme. A to je... To je jako něco šíleného. To určitě nedoporučuju. Díky moc, Michale. Kolikrát, kdyby ten člověk opravdu může vycházet z toho daného oboru a může ten e-shop kdyby ovládat perfektně, může ovládat ty zákazníky, může vědět, kdyby co jim má nabídnout a tak dále, ale třeba nezná, kdyby ty věci okolo. Když třeba budu narážet na Michala, Michal provozuje e-shop s medicínou, takže tím, že prostě on je online marketák a kdyby dělá spíš tady toto, tak pochybuju, že bude znát prostě všechny, jak kdyby ty nějaké příznaky těch lidí, co můžou mít, jak jim třeba nabídnout který produkt a tak dále. Takže určitě to není o tom, že když ten člověk si myslí, že všechno zná nejlépe, vždycky se najde někdo, kdo to bude znát lépe a ten konzultant dokáže aspoň někdyby naťuknout nebo posunout toho člověka dále. Stačí takhle, Michale? Tak ti dík. Už je konec? Ne, těm první dvěma rýkučky. Tak jo, počkej, to byl anonym. Kdo se ptal na tu první otázku? Krotitele e-shopu. Pojď. Super. Pojď si vybrat knížku. A druhý byl tež anonym, myslím. A co byla vůbec ta druhá otázka? A druhá otázka? To je ta vyhighlightovaná teďka. To se ptal kdo? Tam. Já tam donesu. Já to donesu. Ještě dál odpovídat, nebo ne? Luky. Dobrá. Jo. S kterým řešením pro e-shop máš dobré zkušenosti? Doporučuješ. Nejlepší zkušenosti mám se Shopsysem samozřejmě, že? Budeme dělat reklamu. Ne, Shopsys je výborný v tom, jak kdyby, že je strašně ohebný a ti lidi tam dokážou prostě udělat všechno, co si navymýšlíme. Takže prostě za mě úplně ideální řešení. Co dál třeba mám dobré zkušenosti, tak je ShopTet. Poslední dobou celkem i Binargon. A ještě jeden a Shopio, myslím, to bylo. Protože to těch názvů jak kdyby strašně hodně. Co určitě nedoporučuju, tak jsou krabice typu e-shop rychle a tak dále, protože prostě to jsou šílené basmeky, prostě které nefungují. Konverzní poměry tam jsou prostě 0,0 nic a tak dále. Tak, a ještě stíháme? Máme čas? Jo. Je podle tebe dobré stavět e-shop na WordPressu? Setkal jsi se s tím už někdy v praxi? Jiřík nesetkal. Ještě nikdy jsem neměl ani klienta, který by měl fakt jako... Ptej se. Já mám. Fakt? A jak ti funguje? No, asi takhle. Jo, prostě ty systémy na to nejsou připravené. WordPress je jako super všechno, ale je to spíš blogovací platforma, nebo spíš jak kdyby postavení na nějaké firemní weby, menší weby a tak dále. Není to spíš jako přímo specializované pro e-shop. A napráská tam všechny ty pluginy, aby to fungovalo, tak to fakt jako není úplně ideální. Co bys si doporučil jako první marketingové kroky pro rozvoj nového e-shopu? Kam jako první investovat, aby byla efektivita co nejvyšší? Určitě zjistit si, kdo je moje cílovka, jak s tou cílovkou pracovat, jak ta cílovka se chová a vůbec si zjistit, jak by ten nějaký základ. Když potom si postavit ten e-shop, tak ať vím, jak ho mám stavět, co to má být za prvky a čím já můžu toho zákazníka nalákat. Klasika, co funguje, je určitě budování nějaké důvěryhodnosti, potom mu dávat nějaké konkurenční výhody, které on v rámci toho segmentu potřebuje. Když se budeme bavit přímo o nějaký, marketingové kroky, co funguje, tak je to vždycky podle typu segmentu. Pro trička bude úplně jiný, jak kdyby marketingové kroky, než pro boty, než pro, já nevím, než pro ty léky. U někoho funguje Facebook, u někoho Facebook fungovat nebude, u někoho funguje kdyby opakované objednávky v rámci e-mail marketingu, takže je to vždycky hodně variabilní tady v tom. Lean startup. A jestli znáš koncept Lean startup, co se dá brát u e-shopu jako první MVP? Co se dá brát jako první MVPčko? Zase jak kdyby v podstatě je to úplně podobná otázka, jako byla ta předešla.
že je to vždycky podle toho segmentu. Kdyby někde to bude něco jiného, viděl jsem e-shopy takové, které třeba začínaly s tím, že měli prvních 100 prostě klientů a pracovali potom s opakovanýma nákupama jenom pro těch 100 klientů a prostě ty další jak kdyby nezajímali. A budovali si tu lifetime value a zkoušeli si to. Pěkný příklad je třeba Marek Prokop, který má ty svoje čaje týdne a on chce vybudovat nějaký obrovský e-shop na, jak kdyby s celou nabídkou těch čajů. A teď prostě rozděl jenom nějaký malý základ, na kterém testuje, jak ti lidi nakupujou, jak na to reagujou, co chcou vědět za informace, co je zajímá, získává zpětnou vazbu a tak dále. Takže jak kdyby i takhle se dá pracovat potom vlastně s tím získáváním ten nějaký ten minimum value. Proč se minimum českých e-shopů soustředí na inbound marketing? Já myslím, Davide, že to by se mohl potom zeptat na přednášce od Pavla Ungra, který by ti určitě velice rád odpověděl. Chceš odpovídat? Nebo si počkej na Pavla? Super. Vyplatí se pro e-shopy offline reklama, nebo je efektivnější investovat jen na netu? Tak, vždycky by si měl člověk říct, jestli chce být lokální hráč, nebo jestli bude kdyby budovat tu nějakou, když řeknu celorepublikovou, nebo jak kdyby dále, to povědomí. Hodně záleží... Zdravím, Vlasto. Hodně záleží na tom, jestli máte prodejnu nebo ne. Když máte prodejnu, je perfektně, kdyby si to okolí té prodejny nějakým způsobem podchytit. Takže typu Sex Shop Růžový slon z Havířova, prostě má při vjezdu a výjezdu do Havířova má své billboardy. Všude propaguje, že už je prostě 10 let, že je velký a tak dále. A on si sám myslí, že mu to funguje, když to prostě nejde změřit. Takže je to o tom, jestli máme prodejnu nebo ne, jestli chceme ovládnout, kdyby ten lokální trh, nebo zase ne. Ještě je čas, Luky? Super. Jak řešit souhlas se zasláním obchodních sdělení v objednávkovém procesu bez registrace? Posledně jsme na to měli strašně dobrou diskuzi s panem Vetyškou z APEKu. A ty názory se jak kdyby strašně různí. Někdo to bere, že to je v pohodě. Myslím, že teď nevím přesně, že to Alza má jak kdyby přesně takhle udělané. Že už to mají napsané v těch obchodních podmínkách, že v podstatě souhlasíte s tím, že vám budou zasílat obchodní sdělení. Myslím, že MOL to má dokonce taky tak. Takže jako obecně to prochází. Prostě pracuje se s tím, ale nevím, jako jestli je to úplně přesně právně a správně. Tak, kluky, až už máme přes čas, že? Super, já moc děkuju. Perfektní dotazy a doufám, že se budeme ještě dneska celý den bavit a že večer bude hlavně pořádná pařba. Honza Kvasnička.